Neslyší, to neslyší. Slabé to je, slabé je. Je to slabé, to světlo. Co? Dobré. Už si se srovnal, že? Michael. Byl ve své Michael! Jasný. Jo, Michael, aha. Pořádně. Co? To přečti. Teď už to není aktuální. Dneska už to není aktuální. Včera to bylo aktuální, dneska už ne. Já jsem ti vlastně psala, že to bylo dobrý.